Jak vypadal zápas z pohledu brankářky? Musím říct, že na mě šlo asi víc střel, než jsem očekávala, ale na druhou stranu to pro mě byla zábava. Myslím si, že holky hrály hezky, zvlášť ve třetí třetině, ale pořád tam bylo hodně takových úniků a nepřesností v obraně, tak na to musíme zapracovat. A co by si vzkázala vašim dalším soupeřkám? Že by se nás měli bát, protože jsme čím dál tím lepší a myslím si, že do dalších zápasů budeme dát ještě víc gólů, budeme víc trénovat a ukážeme jim, že na to máme zase se dostat mezi tu elitu. Ox Dog.